Tady pan mě dal. Boxer. Ten nebudu dělat svatbu. A já to mám kapačky už. No. Kož, já nevím, to nebylo, já nevím. Tak pojď. 2 na 1 hoši a nemám nic ničeho. Neřvi. Kámo, ty dechl. Už jdu, Sáro. Hezký šaty, pusinko. To tak máš asi podímat. Baseballka. Neřvi furt, bože, techno. Neřvi. On zase zdechl kvůli ní. Ty jsi úplně blbá. Ticho. Dělej, daj mu. Neřve. Dáme. To je bastard. Vypadí radši už. Hezký šaty, pusinko. Nešel si dostat. Tak vybohat, nedostal šupku. Ne, jejda. Už baseballku, jo? Ale ty dechl. Daj to sem. Přišli sem, rychle! Pojď tě zabiju. Budeš muset. Všichni chcípneme! Strašně vám děkuji, kdybyste nebyli se mnou, dopadla bych hodně špatně. Můžeš mi říkat to meso? Věřím jsem se tohle tohle. Ukaž mi to nic. Když už jsme skoro doma, tam se na to podívám. To je jaké si děcku řve. Ne, já ještě nechci umřít. No, pokecáme si. Bydlím sama. Hned vedle tatínka matka od nás odešla chvíli po tom, co jsem se narodil. Pracuje to taky s Paulí? Je hrozně zábavný. S Paulí jsme jedna ruka. Ale zábavný to teda on je. Kolikrát si říkám, že by se měl radši stát hercem. Někdy se ale chová pěkně divně, až někdy strach. Nevím, jak je možné, že se nevím tak smějí. Musel toho asi v životě hodně zažít. Jo, myslím, že na to kolik let toho má na sebou opravdu. Vyrost na ulici a všechno, co má, si sám tvrdě vydržel. To se mu žádný vychová k cizím lidem trochu posunovat. Za hodně je vděčnej domu Salierimu. Kdo ví, co by s ním bylo, kdyby se ho tak trochu neuměl. I mému otci pan Salieri hodně pomohl. A ke mně se chová skoro jako vlastní dědeček. Jo, Don
Co dělat chceš? Přes klobouk? No, tady už to je. Ne, dnes mám na práci něco jiného. To teda. Jdem přijít o panictví. Ten tam. Tak a jsme tady. Pojď domů. Možná bychom měli zvětšit jasa. Tak, to je moje království. Běž dál a posaď se. Jo. Pozvám se tě na to poraní. Docela pěkný království. Vyhrnte se rukáv, pane. Pomoc se blíží. Tak se na to podíváme. Vypadá to, že to nebude nic hrozného. Štěstí, že to dopadlo jen takhle. To je pravda. Oni dopadli v něco hůř. Teď si ho vydrž, já to vyčistím. A je to a ani to nebolí. Děkuji ti. To spíš já ti musím poděkovat. Říká zhulená. Dáš si něco k pití, Tome? Jo, napil bych se. Bylo by trochu whisky? Určitě. No, to skoro vypadá na zajímavý večer. No to si piš. Máš rád svým? Cože? Tancuješ rád? Máš rád hudbu? Mám gramofon, víš? Jo, mám rád hudbu. Jsou Salieriho zlí muži na každý vození? Zlí muži po večerech dělají roztomilým dívkám škaredé věci a nevybavují se s nimi přitom. Někteří možná ano. Ale jenom někteří. Takže ty nejsi Salieriho zlý muž. Jenom někdy. Jsi moc hodný zlý muž. Někdy jsem i moc zlý, hodný muž. No. Tak film. Až tam se zajímavého bude. Napast cigára do brady. Měl jsem tě spoustu jiných nápadů. Tisíce nocí vozil holkama, ale tohle zaplatil. Bylo mi jasný, že jestli bych chtěl světem strávit zbytek života, tak by to bylo A dámy a pánové, já tady u toho se loučím a u dalšího videa zase zdarec.